Ahoj, David, EU-runner. Tak dnešní video bude o bundě Salomon Bonatti Trail, kterou mám na sobě. Tu bundu jsem si nechal v půlce ledna poslat od společnosti Top 4 Running k otestování, ale upřímně pořídil jsem si ji hlavně proto, že v propozicích všech horských závodů máte, že musíte mít sebou prostě nějakou nepromokavou bundu s kapucí, která vydrží určitý nebo má určitý vodní sloupec a tak podobně. A tato bunda přesně splňuje všechny požadavky a navíc má spoustu kladných recenzí, takže to byl hlavní důvod, proč jsem společnost Top 4 Running požádal, aby mi bundu poslala k testování. No a pořídil jsem si ji v půlce ledna, teď už je půlka března a myslím si, že jsem měl dost času na to, abych ji ozkoušel, takže pojďme na to. Tak hned jak ta bunda v půlce ledna dorazila, vzal jsem si ji na sebe na první běh, bylo nějakých -3 a já jsem se oblíkl klasicky. Termotriko, mikina, šátek, no a bunda. A bylo mi v tom neskutečný vedro. Takže jsem se pak naučil, že v zimě stačí tady ta bunda, k tomu termotriko, možná šátek kolem krku a úplně v pohodě se dá běhat v teplotách okolo nuly. Zhruba kolem té nuly, -3, úplně v pohodě. Což je super, protože pak se v zimě cítíte hrozně lehký a najednou na sebe nemáte ty vrstvy oblečení, nejste jak pumpa navlečený a běhá se líp. Takže na zimním běhání super. Teď už na jaru je to horší. Dneska mám triko s krátkým, bundu a už cítím, že se potím. Ta bunda je ovšem určená vyložení na ty horské běhy a tam si myslím, že dává velikánský smysl, protože je lehoučká, má tuším 195 gramů, takže můžete zmuchlat do kapsy od batohu a ve chvíli, když přijde nějaký liák, jako mě přepadl třeba loni na malofatranský stovce, tak prostě šáhnete jenom do kapsy, vystáhnete bundu, přehodíte ji přes baťoch, protože na zádech má takový rozšíření, aby se tam vešel i baťoch, no a běžíte dál. No a tím se dostáváme ke střihu. Já jsem u Salomonu bohužel na rozhraní dvou velikostí, mám něco mezi L a XL, takže jsem si bundu radši vzal XL a dobře jsem udělal, protože mám dostatečně dlouhý rukávy, a když je zima, běžím bez rukavic, tak si úplně v pohodě můžu schovat ruce do rukávu, to je první věc. A druhá věc, jak jsem říkal, že se dá přehodit bunda přes baťoch, tak u mě se dá přehodit i přes baťoch s hůlkama a v pohodě se to tam všechno vejde. Tak pojďme na vlastnosti té bundy. Nejprve nepromokavost, kvůli tomu si ji většinou pořizujete, že jo, aby vás ochránila před deštěm. Já jsem bohužel měl příležitost zažít jenom 2 deště, tady na jižní Moravě za tu dobu, co jí testuju, za 2 měsíce. Vždycky mě ochránila, ale nebyl to žádný pořádný slivák, takže by to chtělo ještě trošku víc otestovat. Každopádně, co jsem se dočetl na webu, tak většina recenzentů píše, že ta bunda před deštěm ochrání slušně. Co se týče prodyšnosti, tak v zimě jsem neměl vůbec žádný výhrady. Jo, to jsem mohl běžet 2 hodiny, naprosto v pohodě, trošku jsem se spotil, ale jenom lehoučce. Ale teď na jaře, jak už je teplo, tak prostě teď běžím, já nevím, 55 minut a už cítím, jak se potím. A dneska za ty 2,5 hodiny, který plánuju běžet, si myslím, že budu skrz. Ale na druhou stranu ta bunda je fakt do extrémních podmínek. Do hor, kdy se najednou spustí nějaká bouřka, liák, nebo začne sněžit, nebo něco podobného a tam vás ochrání. Jo, nemá smysl si jí tahat takhle prostě na každodenní běhy, protože na to ta bunda není. Asi jedinou výhradu, kterou k té bundě mám, je cena. Neslevně nás stojí 6 000 a to už je poměrně hodně. Na druhou stranu, kolikrát si kupujete takovouhle bundu na horský běhy, že jo? Já jsem tu minulou měl 5 let a předpokládám, že tato mi dalších 5 minimálně vydrží. Jo, navíc na Top 4 Running se dá pořídit občas se slevou. Třeba teď tam byla bílá varianta za 4 000 a to už je celkem výhodný, takže když se počkáte a podíváte se na Top 4 Running, tak si myslím, že určitě něco najdete. No a navíc kódem EURUNNER získáváte 5% slevu. A nejenom, že vy budete mít slevu, ale mě tím pomůžete a získám se další produkty k testování. Takže to bude takový win-win. Takže to je asi všechno. Díky moc za sledování. Jestli se vám videa líbí, nezapomeňte odebírat můj kanál. Příště už budu testovat pravděpodobně Ultra Human Ring Air, který teďka nosím na sobě. Mám ho už zhruba 1 týden
a po 3-4 týdnech udělám recenzi pořádnou. Takže se máte na co těšit. Tak jo, zatím ahoj, mějte se a u příštího videa.